Snad všichni znají hru Bulánci, legendární 2D střílečka pro více hráčů. Možná jste taky zaznamenali, že se po 20 letech chystá pokračování, které je na rozdíl od jedničky ve 3D. Vývojářům se pro tento druhý díl dokonce podařilo vybrat historicky největší částku na startovači. To přineslo i dost ohlasů typu potřebuji vůbec tolik peněz na tak jednoduchou hru, vždyť by to zvládl nějaký student a to kompletně zadarmo. Je tomu opravdu tak? Možná by to mohl někdo zkusit. Víte, já sám jsem tak trochu vývojář. Krom toho, že přecházíme z 2D do 3D, ještě změním pohled na pohled první osoby. Dnes se to přece na střílečku hodí o něco víc. Jelikož je to multiplayer hra, tak musíme začít networkingem. Udělal jsem si menší výzkum a došel jsem k tomu, že použiju Photon Unity Networking. Postupoval jsem podle tutoriálu a zanedlouho jsem měl použitelné menu, kde si můžeme vytvořit a najít lobby, které nás hodí do hry s ostatními hráči. Pro zkoušku jsem zprovoznil střelbu a respawny. Potom jsme testovali, jestli nám spojení funguje a vypadá to, že jo. Vzhled hry zatím nevypadá kdo ví jak krásně, proto jsem přidal pár věcí jako post-processing nebo nicknamey a vylepšil testovací mapu. Hned to vypadá o něco líp. Jak můžeme vidět, model hráče je zatím obyčejná kapsule, jenže v Buláncích jsou přece polštářky. Budeme potřebovat 3D modely. Kdybych to modeloval celé já, tak to vypadá jako kus hov. Naštěstí se mi před nějakou dobou ozval jeden z diváků, Dominik, který 3D modelovat umí. Zaúkoloval jsem ho a hned tady máme náš krásný 3D model Bulánka. Tomu jsem v Blenderu přidal rig, což je vlastně taková kostra naší postavy, díky které můžu pohybovat s jednotlivými končetinami. Následně jsem mohl udělat animace. Stačily udělat animace nečinnosti, fúze a smrti. Víc toho potřeba není. No, na to, že je to kompletně z naší výroby, to vypadá docela obstojně. Po pár dnech jsem došel do bodu, kdy mi došly tutoriály a musel jsem to psát celé sám, což bylo z začátku docela těžké. Pro příklad jsem se v jeden den asi 10 hodin v kuse snažil zprovoznit počítadlo killů a smrtí. Udělám vám menší náhled, jak taková na první pohled jednoduchá věc vůbec funguje. Vytvořil jsem si třídu Player Info, ve které máme hráčovo ID, počet killů, smrtí a jeho nickname. Rozhodl jsem se, že veškeré tyhle informace bude shromažďovat Master Client, neboli ten, kdo vytvořil danou růmku. Ostatní hráči mu potom posílají svá data a on zpět jim. Vysvětlovat to podrobněji asi nemá moc cenu. Nutno brát taky v potaz, že jsem to psal celé sám já, takže to nejspíš nebude zrovna to nejlepší řešení. Ale funguje to. Teď je čas udělat zbraně. Nabídku zbraní ponechám stejnou jako z původní hry, ve které byla pistolka, brokovnice, kulomet, raketomet a mina. Začal jsem s tím, že jsem do střelby přidal rozptyl, který má samozřejmě každá zbraň jiný. Aby se nám zbraně nebugovaly do zdí, bylo nutné přidat druhou kameru jen pro zbraně. To jsem samozřejmě nastavil hned správně a vůbec se to celé nerozbilo. Každopádně střelbu pistole, brokovnice a kulometu bychom měli. Čas na tvorbu raketometu. Moc dlouho mi to netrvalo a máme ho funkční. Už chyběla jen mina. Ta dělala pěkný bordel, ale nakonec jsem přidal i menší feature, že se mina dá odpálit i střelbou. Navíc s ním jde dělat i hezký dominový efekt. Vidíme, že programová část krásně funguje. Je čas přidat modely zbraní. Na oficiálních stránkách Bulánku už naštěstí máme pár obrázků toho, jak by měly modely zbraní vypadat ve dvojce. Díky tomu jsme měli předlohu na většinu zbraní, ale třeba obrázek s kulometem nikde nebyl. Každá zbraň má jakoby dva vzhledy. Jeden, co vidíte vy, a druhý, co vidí ostatní. Vypadá to o dost líp, než kdyby se to snažil udělat jednotně. Co se týče všech zvuků ve hře, tak pro zachování nostalgie se mi prostě všechny linknu z původních Bulánků. Pane Wagner, prosím, nežalujte mě. Na moji obranu to překvapivě nebylo tak jednoduché, jak jsem čekal. V původní hře ani nejde pořádně vypnout hudba, takže to chtělo trošku práce se zvukem. Nicméně funkční zbraně už máme, chybí jen jejich spawnování po mapě. To určitě nebude žádný problém. Takže ve výsledku máme v základu jen pistolku a k tomu můžeme brát náhodně generující se zbraně. Jakožto finální krok je potřeba udělat mapu, k té jsme už měli předlohu z oficiálního traileru.
několika testech a nespočtu propadnutí zemí máme finální mapu. Jelikož je to FPS, tak jsem musel řešit problém, který reální devs řešit nemuseli, protože mají pohled ze zhora. Ten problém je ohraničení mapy. Kdyby tam bylo jen prázdno, tak to nevypadá zrovna nejlíp. Z tohoto důvodu jsem kolem mapy nasadil stromy a u řeky jsem to vyřešil, no řekněme, že velice esteticky. Mimo to jsem měl menší potíže s nastavením světla. Z nějakého důvodu mi prostě zářily stromy. Pak už jen stačilo doladit chyby a dodělat některé zvuky, co ještě chyběly. Při joinkování dalších sound efektů z původní hry mi došlo, že na téhle mapě byla taková ta krysa. Co vás zabíjelo? Teď nastává otázka. Chci vážně strávit několik hodin práce jenom kvůli tomuhle easter eggu s debilní krysou? No ve výsledku je moje krysa ještě otravnější, protože vám dává instantní one shot. Jako konečné úpravy jsem si ještě trošku pohrál s grafikou a bylo hotovo. Teď je čas si tuhle hru zahrát s kamarády a zjistit, jestli ty 3 týdny prázdnin strávené denně nad tímhle za to stály. Počkat, ty ještě nemáš odběr a follow na Instagramu? Koukej to okamžitě napravit. Nebo... Pan Salieri posílá svý pozdrav. Moment. To být dobře. Ale si upravuju nastavení. To není fér. To je žádné nastavení, ne. Ale ne ve hře. To není fér. Dobré, pojď. WTF? Tak. Mě to byla krysa. Ne. Tak jo. A teď víš své killy a smrti. 15-4. Ajzo. To je svině. Já to nechápu. Zabil jste už někdo krysu? Ne, já jsem nevím, Jo, ale to furt je. Ondřej, zabij krysu. Já už nevím, kde je ta krysa. Já ji zabiju a raketovetem. Tak tohle chce. Ne! 3 sekundy, 2 sekundy. Klikej. Co? Pulang Master. Vychází to vůbec, ty smrti, když to sečteš? To je špatně, vole. Já jsem ten první. Nejsi. Jo, jsem. Já mám 22 kg. Mi to píše 21 kg. Tak ty seš ten druhý. Já jsem správně. A bude DLC, které přidává i možnost návratu do menu. Ne. Já si vždycky... Co je? Máš zase rozbitou hru, to je hrozné toto. Co se stalo? Zajela dolů. Co? V zemi. Jak to? My jsme se spalili do sebe a najednou jsem v Ona zemi. prostě zajela dolů. Jdeš ty náboje. Nice. Jak se nabíjí? Tam ale normálně bylo automatické nabíjení. Ach ne. No teď Tak dík. krysa pitomá. Au. Jenom červeného, jo? Pojďte všichni na něho. A kde je? Za stromem velkým. Máme ho. Myslíš, že se naštve? Ne. Jo, už to je dobře, let's go. Jo, Není, jsem já mám 15 a druhá. píše mi to 16.
No já mám být druhý teda. No já mám být poslední. No, budeme dělat, že to... Aha. Můžete přestat bugovat do země? Neníč tu hru. Aha, já jsem... Taky zemi. No, On nevidím a furt dostal hap. To mě baví. Tak střílí. To máš ale... Ej. Ale to asi nejde prostřelit, ne? Podlaha. Počkej, zkus. No, dobré, už to mám. počkej, co? Proč mám 21 smrtí, když jich mám i 10? To bude random. No, máš to. Mně se to vyplo. Mně se to vyplo, co mám dělat? Super, Tomáš je v zemi. Zombie. Já jsem to nestih. Jde k tobě. Počkej, pojď ho zombie. Tak jo. Dobrý. Pojď udělat nějaké domino z... Tak ne. Vypadá fakt hodně na blízko. Nesmím mít podezření. Zabijte Tomáše, zabijte, dobrý. To skončilo. Teď to funguje. Tak to mám správně, jo. No ne, já mám o jednu smrt míň. Tomáš furt hraje. Co? Protože bys to zabili úplně na konci, že jo? On furt hraje. OK, to by bylo z gameplaye všechno. Abych to celé nějak shrnul, tak jsem s hrou v celku spokojen. Některé nepodstatné věci by sice potřebovaly doladit, ale samotný gameplay je za mě dost v pohodě. Jen pro objasnění, tohle video nemá být nějak proti tvůrcům původních Bulánků, je třeba si uvědomit, že jejich práce je hlavně o tom, aby ta hra byla funkční pro tisíce hráčů a na několika platformách. Za to v mojí hře pořádně nefunguje ani tabulka, takže asi tak k tomu. Tuhle hru na rozdíl od mých předešlých projektů nebudu dávat veřejně, logicky z důvodu copyrightu, plus k tomu mám kapacitu serveru jen na 20 připojení, navíc nemám prachy. Ale na co jsem měl prachy, byl tenhle nový mikrofon, který jsem si mohl pořídit z části díky podporovatelům tohoto kanálu, takže díky moc všem. Každopádně tohle je pro tohle video všechno, ještě děkuju Domčovi za jeho pomoc s 3D modely a tobě, že jsi se dodíval až sem. Pokud tě můj content zaujal, nezapomeň zanechat odběr, like a hlavně follow na Instagramu.